přeju krásný den. Bohužel můj starý dron Phantom 4 už nelítá, tak jsem musel pořídit z druhé ruky Mavica 2 Pro a ještě jsem stihl nádherný zimní dny v Krušných horách a teď vám tady z toho ukazuju trochu výběr. Já jsem to štěstí chytit ještě ty mrazivý dny, kdy bylo minus 20 na Chomutovsku, kde jsem vylezl z auta u Suchdola nebo přímo nad Chomutovem. Vypustil jsem drona, sotva vycházel sluníčko za obzorem a třeba takhle nádherně nasvítilo maličkou obec Suchdol, která se tak krásně tyčí nad Bezručovým údolím a hrozně rád tam jezdím, je to nádherné místo, zvlášť když chytnete takhle východ sluníčka. V té době jsem stál někde ve stínu, takže mi absolutně promrzly prsty a bylo to hrozný. Krásně tam ale vidět Křímovská vodní elektrárna, je tam vidět první mlýn a vlastně celý ty hory, které se tak postupně zvedají až k Šebíku, byly nádherně nasvícený. Druhý den jsem letěl směrem k Chomutovu, nad kterým vycházelo sluníčko a bylo krásný pozorovat velikou dálnici, která se tak krásně motá zdejší krajinou a ze zhora je na ní hezký pohled. Pak jsem se přesunul vlastně ke Křímovu, k této rozsírně lnu, krásný starý ruině s komínem, která leží v nádherné krajině údolí Hutné, což je takový potůček, který se tam tudy motá a z drona to vypadalo hrozně krásně a už se těším na jaře, jak se to tam prolezu a myslím si, že to bude další lokalita pro letošní Great Walks. A všechny tyhle ty jako jemný údolíčka, záhyby na krajině Krušných hor je něco, co strašně rád objevuju a jsou to takové malé radosti, kterých je tady v těchto horách. Rozese to opravdu ohromné množství a přesně o tom Great Walk jsou. Pak jsem se vrátil zpátky, tady vidíte tu nádhernou náhorní plošinu, takový Tibet Krušných hor. U Celné se silnice krásně motá a vlastně za Celnou začíná horní část údolí Prunéřovského, takzvané Hadí údolí, které je podle mě asi nejkrásnějším údolím Krušných hor, už nejen tím tvarem, ale tou krajinou, kterou nabízí, a to jak na horním toku, kde je více to takové lučnaté údolí s meandrujícím potokem, tak dole, kde je to příkré údolí, které je zcela zalesněno smrky, je tam spousta skal a je tam jeden z nejstarších a nejhezčích mostů v Krušných horách. Tady se koukáme na tu horní část, která je takovou mrazovou kotlinou. A je to naprosto fantastická krajina, jak ze sna. A tohleto místo obzvláště miluju. Je to nedotčený kus přírody. A dá se tady udělat nádherné fotky a i letecká videa. Dneska je to přírodní památka, díky bohu za to. A představuje to jedinečný biotop pro rostliny a živočichy a pro klidné návštěvníky Krušných hor. Dál vlastně pod protitoku Prunéřovského údolí se nachází ještě spousta rybníčků a rašelinišť. Já jsem zastavil tady na silnici a natočil jsem tohleto video pro vás, takže až zas bude možnost, tak rád vyrazím na nějaký další lokace a až bude po večerech čas, tak to i se stříhám. Mějte se krásně, ať se vám daří v této pitomé době a nechte, aby příroda vám činila radost a buďme rádi, že ještě máme.